si dáme Je to kávložka. kavložka do Dolce Gusto nebo do Nespresso. Tu máme na 6 porcí krásnou červenou vánoční. No a pro ty, kteří třeba neradi pečou cukroví, tak jsou takový vánoční koule. Proč ne? Když kafe, tak nejkafe. Nejkafe.cz. Ahoj, vítejte u speciálního vánočního dílu naší kávové show Když kafe, tak nejkafe. S Ludmilou A Jirkou. Přátelé, Vánoce máme všichni rádi. Co znamenají Vánoce pro tebe? Vánoce pro mě symbolizují takové 3 hodnoty asi. Nejvíce je to rodina, štěstí a mír. A pro tebe? To je krásný. No, pro mě jsou to určitě... Dárky. No, dárky, nejen dárky, ale jsou to chvíle, kdy vlastně přesně můžeš se potkat s lidmi. Častokrát dojde i třeba k nějakým usmířením nebo k takovému tomu, že lidi si na Vánoce odpustí. Spousta lidí jde do kostela. Není to jenom o té hmotě, nicméně ta hmota k tomu patří. A spousta lidí řeší, co může koupit na Vánoce, jaký dárek, komu. Dnes bychom si mohli představit nějaké věci, který u Nejkafe můžete na Vánoce pořídit jenom o Vánocích, protože jsou to věci, které se přes rok neprodávají. Vánoce jsou za dveřma a dnes si ukážeme, jaké krásné balíčky v našem Nejkafe můžete zakoupit Před Vánocemi. před Vánocema, adventní kalendáře, A pak tam máme nějaký speciální hrníčky, ano, hrníčky a taky kazety. kazety. Ale ne takový ty kazety, na kterých Ne. se hrály písničky. To jsou Čajíkové kazety, dárkové kazety. kávové kazety. Prostě vám pomůžeme s výběrem vánočních dárků. Vánoce jsou za dveřma a dnes si ukážeme, jaké vánoční kazety, balíčky, adventní kalendáře můžete zakoupit na našem e-shopu. Těším se na to. V období adventu patří pro mnohé z nás adventní kalendář. Těch kalendářů máme hodně, pojďme představit jednotlivé z nich. Mezi kalendáře adventní patří kalendář od Manneru. Ten je plný čeho? Co tam je? Tohle je plný sušenek. Luxusních rakouských sušenek. Znáš Manner? Znám Manner, já teda mám radši sýry než čokoládky, ale určitě Manner patří k těm, které mi chutnají. Dobře, tak máme tady od Manneru, který tady máme další. Další tu máme adventní kalendář kávový od Loru. A v tom je co? V tom je 24 kapslí do Nespresso. Mhm. Nádherný. Jo, paráda. No ty se mi líbí. To Můžeme i vytestovat. můžeme pak postupně i ochutnat. Tak tohle to je kalendář od Loru a další kalendář máme který? Další tu máme Boxnail, to je jeden z takových zdravých vánočních kalendářů, ale, Zdravý, ale jo. patří mezi best A proč produktů. zdraví? Zdravých jsou tam vevnitř vlastně sušené ovoce, bez konzervantů, bez lepku. Nevím, jestli to znáš, ale je to jeden z nejprodávanějších kalendářů. Zajímavý. Ten vypadá i tak dětsky, že by se mohl líbit dětem a zároveň by mohli zdravě nosat. Dále tady máme kalendář od Lindoru, ten určitě každý znáte, tedy Lindor. Máme velký a malý tedy. Jo, tedy. Vevnitř jsou teda bonbonky a čokoládky. Jsou čokolády. Potom tu máme adventní kalendář. Čupa čups, takže lízátka. Lízátka. Čupa čups. Všechny tady ty kalendáře můžete zakoupit na našem e-shopu. I světové brandy si připravili pro letošní Vánoce limitované edice svých produktů. Které to jsou? Na e-shopu můžete zakoupit vánoční gifty od Dolce Vity, Dolce Gusto. To je nějaký trojpack, ano. Trojpack, ve kterém jsou 3 druhy instantních nápojů, jablíčko, perník samozřejmě a panettone buchta. Je to taková ta vánočka. Takže typické vánoční produkty. Máme tady krásné vánoční latte. Jakou má příchuť? Tady tohle je vánoční limitovaná edice od Starbucksu do Dolce Gusto. Je to z příchutí oříšku. Fajn. No a červený box od Illy. Červenou krásnou kazetku, kde je šálek Illy a mletá káva. A můžeme to doplnit i o hrníčky. Červená barva se hodí k Vánocům, ale ty se budou hodit po celý rok. To je od Meinl. Julius Meinl, Lungo, anebo potom tady máte na větší, na cappuccino. Nebo na americano, skoro bych řekl. Nebo na americano. Je to krásný dáreček.
Zaujal mě takový vánoční Christmas box. Přesně. Co je vlastně vevnitř? Vevnitř jsou kapsle Dolce Gusto, instantní. Je to od Dolce Vity, takže najdete to v nabídce Dolce Vita. Jsou 3 příchutě. Panettone, znáš panettone? To je taková ta vánočka. Taková ta novodobá italská vánočka. Dále tu máme jablíčko z kořice a jeden z nejprodávanějších perník. Dobře, tak já mám nápad, jdeme je ochutnat. Pojďme otestovat. Říkali jsme, že máme 3 příchutě. Kterou začneme? Začneme s panettone. Dáme si kapsličku. To je taková ta buchta. To je taková ta buchtička. Kapsly. To je úžasné. Skvělé, skvělé. Takže, co obsahuje panettone? Schválně. Vygooglete si to. Za mě jsou to rozinky. Ta panettone je moc dobrá, teda za mě. Tak jdeme na další. Další příchuť, tady máme perník. Je to jeden z nejprodávanějších bestsellerů, ten perníček. Tak vůni a chuť perníku známe všichni, tak zkusíme, jestli i verze od Dolce Gusto bude stejná, jak známe my, vánoční perníčky. Tak perníček jsou zelené kapsle. Vyzkoušet perníček. Teplý, studený. To teplý asi. Teplý perníček. Pečete perníčky na Vánoce? S touhle vůní mám spojené více Vánoce. Za mě perník prostě úžasný den. Třetí příchuť máme v modré krabici. To je která? Jablko z kořice. Jablíčko a z kořice, tak to je taková čistá chuť, kterou mají někteří lidé spojenou možná s českým štrůdlem. Je to tak? Prosím. Díky. Tak přemýšlím, jestli tam je více jablíčka nebo z kořice, schválně. Tak bych říkal půl na půl. Půl na půl, já cítím víc jablíčko, ale možná to tak je dobře, protože to jablko je vlastně ta hlavní chuť a ta z kořice to má jenom tak ovonit. Musím říct, že jsou i chvíle, kdy nemusím kávu a dám si rád dobrý čaj. Máme něco i pro milovníky čajů? Určitě můžete zakoupit tady ty krásné kazety od Pikliku. Hřejivé chutě. Já miluju z kořici pomeranč na Vánoce. Co ty? Já taky. Mám rád i ovocné chutě, takže já bych třeba využil to ovocné potěšení, kde jsou jahody, koukám maliny, horké maliny jsou výborné. A je tam i hrníček. Hrníček tam je. Hrníček je taky hezký a potom tu máme zimní edici Piklik čaj. Tak je to na vás, co si vyberete, čemu dáváte přednost. Každopádně dobrý čaj může vyvolat skvělou vánoční atmosféru. No, pokud nemáte doma kávovar, espresso třeba a chcete si připravit překapávanou kávu, tak je zajímavým řešením tahle ta konvička. Je to vlastně italská konvička Bialetti na 3 porce kávy a potom tu máme na 6 porcí krásnou červenou vánoční. To už je na větší mejdany kávové. No a pro ty, kteří třeba neradi pečou cukroví, tak jsou takový vánoční koule. Proč ne? Vánoce jsou tady, k Vánocům patří dárečky. Máš ráda dárečky? Miluju dárky. Kdo by je nemiloval? Přesně. O to go, hlavně malí děti mají spojený Vánoce hlavně s těma dárkama. No a my jsme se rozhodli dát dárky i dospělým a proto tady máme 6 speciálních testboxů, které najdete pouze na nejkafe.cz, protože Nejkafe se rozhodlo představit vám jednotlivé druhy káv, které prodávají. Vytvořilo tenhle ten speciální produkt. O co go, Liduš? Prosím tě, máme několik testboxů. Testbox do Nespresso, kávovaru. Dále můžete zakoupit testbox do Chibo, kávovaru. Esepody, Dolce Vita do Dolce Gusto. Čaj čokoláda, to je výhradně pro děti. A dále tady máme kávové kapsle Dolce Gusto, takže jenom kávu. Je to krásný dárek. Testboxy jsou velmi oblíbené, protože v jedné krabici je tolik druhů káv, že člověk si díky nim může vybrat, který druh je jeho oblíbený a
příště si třeba koupit celé balení. Pojďme se podívat, jak se takový testbox vyrábí. Pojďme na to. Já vám teď ukážu, jak se takový testbox do Nespresso, do Dolce Gusto připravuje. Jirko, Tak jo, jdeme já na vám to. to jdu ukázat. Takže. Tak, krabička je hotová. Si dáme Je to kávložka. kavložka do Dolce Gusto nebo do Nespresso. Krabice je hotová. Tam dám dovnitř papír, kde jsou QR kódy. Nespresso. Tak, krásný vánoční dárek. Máme tady oblíbenou soutěž a budeme dnes soutěžit o tyto krásné testboxy. A protože jsou Vánoce, tak jich rozdáme rovnou 6. A nebude soutěžní otázka, dnes vám to ulehčíme. Stačí, když nám napíšete, o jaký testbox máte zájem tady do komentářů pod videem a my vybereme 6 z vás a pošleme jim ten testbox, o který máte zájem. Je to jednoduché, je to zadarmo, jsou Vánoce a vy můžete takhle jednoduše vyhrát skvělý testbox. Doma si to otevřete pod stromečkem a uvidíte, co tam je. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Tak se mějte krásný Vánoce, ahoj. Arrivederci. Santo. Vítejte v dalším dílu dnešní... Promiň. Když kafe, tak nejkafe. Nejkafe.cz